Děčina si přišel ty a Pavel Houška, že dosávají daleko víc minut než on. Je to vrté překvapení. Je to samozřejmě se každý jiný post, ale určitě se spíš čekalo, že Pavel Houška bude dosávat minuty než on. No, já to si myslím taky, že se spíš čekalo to naopak, taky všichni mi to říkali, že on už na to má prostě kromě věku, tak už na to má zkušenosti, aby jsem šel a mě to všude možně mi to rozmlouvali, abych sem nechodil, že se tady nezahraju, ale je to daný opravdu tím, že on má na svém postu čtyři hráče, který opravdu jsou kvalitní a prostě je to těžký vybírat. Myslím si, že jako můj názor je, že svoje by si uhrál určitě taky, jako že by si zasloužil hrát minuty.